se oslovuju ve třetí osobě. Ne, abyste si mysleli, že vás oslovuji, když říkám kam. Kam jdeš? Tvůj spánek je pryč, díváš se oknem do noci temné. Kam jsi to chtěl jít, co se ti zdálo, tvůj stesk je ti málo. Kam jsi to chtěl jít? Na dohled máš jen smutný zvuk deště. Kam jsi to chtěl jít? Láska i úsměv, víra či zrada. Kam oni jdou? Kam oni jdou? Kamže to jdou? Lásku i úsměv nechceš si nechat vzít. Kam jsi to chtěl jít? Spánek je pryč, koukáš se ven do noci temné. Kamže ty jdou? Kamže ty jdou? Where do you go?
Where do you go? Where do you go? You know the 20th of May, under the barnyard tree. You know the Yankees sent 'em papers, and they said 'em dark is free. You know the cotton need a picking so bad. Cotton need a picking so bad. Cotton need a picking so bad. I'm gonna pick all over this world. I've been a working under a country ever since that day, and I just found out this year, while I never draw no pay. You know that cotton need a picking so bad. Cotton need a picking so bad. Cotton need a picking so bad. I'm gonna beg all over this world. You know the boss told Uncle Billy, he said, yo, don't die life well. You paid your debt with the cotton you pick. I'll give it the seeds to save, yeah, yeah, yeah. Cotton need a picking so bad. Cotton need a picking so bad. Cotton need a picket so bad. I'm gonna beg all over this world. Hey. Simone, right for Gersty. Děkuji. Umí taky úplně sama. Ona nás někdy nepotřebuje? Někdy ano. She need us sometime, she doesn't need us sometime. Ach, je vlastně žádný. Já, já. Ale teď si myslím, že je zase třeba udělat, zahrát písničku z té naší nové desky, já to stále připomínám, protože mně záleží na tom, jestli si ji někdo koupí nebo ne, proto jsme vlastně tady. Mně se stala jedna věc, Jada Force mi to vyčetl, ale mně se stalo, my jsme byli na 16-denním turné po německých krajích, hlavně po Sasku a po severním Hesensku a tak dále. Všude jsem měl velký úspěch, já jsem měl celý kufr těch desek, a říkal jsem si, že se s tím tahám a jak má člověk takový ten proslov, kupujte si naše disky, já to nechci nosit zpátky domů. Po 14. vystoupení jsem zjistil, že už nemáme žádnou a ty dva další jsem si napsal adresy k zájemců a pak jsem jim to posílal poštou. Takže to vystačilo. Tentokrát máme dost. Jsem se poučil. A z této desky hrajeme skladbu, k tomu chci říct malou poznámku. My muzikanti vlastně taky máme, co, asi to není žádný tajemství, něco společného s melodiema, jestli to můžu takhle prozradit.
Melodie jsou důležitá součást toho, co vlastně my snažíme vám představit. A já jsem jednou nabídnul tomu už zmíněnému Billovi Billmanovi jednu takovou moji písničku, která se mu zdála velice, velice nudná. On byl takový upřímný člověk a řekl, já ti k tomu složím ještě dvě melodie a pak to bude zajímavější. Tak já na počest jeho památce vám teď zahraju ty dvě melodie a pak přijde ta moje, na kterou bude zase někdo zpívat. Nebo dokonce recitovat. A já to zahraju prostě, ano, můžeš začít. Now
some high.